Zámek v Liblicích a v Třešti hostili výstavu k tématu historických vyobrazení zemětřesení a sopečných katastrof, kterou připravil celoživotní sběratel rytin dr. Kozák spolu s inženýrem Jedličkou z Geofyzikálního ústavu Akademie věd. Pojďme se na chvíli vrátit do doby, kdy se lidé při vědeckém bádání museli spoléhat nikoliv na přístroje, ale na vlastní pozorování. Poodhalme, jak se v minulosti zaznamenávala vulkanická a seismická činnost. Já jsem od malička měl rád staré mapy. Můj otec mě učil na speciálkách, jak číst speciálky. A já musím přiznat, že jsem se jako dřív naučil číst mapy než čítanku v první nebo ve druhé třídě. A když jsem potom jako začal pracovat jako aspirant v Geofyzikálním ústavu, tak jsem začal sbírat také vedoty měst poškozených zemětřesení. To znamená seismickými projevy. I když zobrazení těchto rytin bylo velice pracné, tak to byl vlastně jediný reprodukční prostředek, který v těch minulých stoletích byl. Čili mohou napomoci při výzkumu historických zemětřesení. Já bych rád ukázal tuto mapu. To je takový list, který ukazuje vlastně krásný Lisabon, perlu evropských měst, kde je nejdřív město ukázáno na plánu a potom na přirozeném bočním pohledu. No ale když přišlo zemětřesení, tak autor těchto pohledů, Tobias Lotter, vyměnil tady tu vedutu spodní města nepoškozeného, ten boční černobílý pohled, za stejný pohled, ale poškozený zemětřesením. No a nezařadil tento pohled a zbyly jenom dva nebo možná tři tyto zkušební otisky a toto, prosím, je jeden z nich. Tato veduta je sice vzácná, ale ze seismologického hlediska nepoužitelná. Protože autor mapy nebyl přímým účastníkem, tak tam, kde si nebyl jistý rozsahem poškození, zahalil město dýmem. Zemětřesení a vulkanická činnost jdou často ruku v ruce. Toto je velice vzácný, krásný měděryt ukazující zemětřesení ve městě Edo, dnešní Tokio, kolem roku 1650. Můžeme vidět jedny z nejstarších zobrazení vulkanické činnosti na Islandu a na Etně. Toto je vulkanický ostrov, který objevil James Cook na konci 70. let 18. století a nazval je Sulphur Island, to znamená ostrov síry. Ale i česká krajina je poznamenána vulkanickou činností. Komorní hůrka, malá, asi 20 metrů vysoká sopka, která podle posledních výzkumů vznikla nebo byla činná někdy na začátku čtvrtohor, a kterou prozkoumával Goethe během svých častých návštěv Karlových Var. Také nechal vyhloubit tady chodbu, která vlastně se dostala do jícnu té malé sopky a dělal zde výzkumy a psal o tom odborné články. Nejenom sopka byla ve středu jeho zájmu, ale také kráska 18-letá Ulrika von Levetzow. Přírodní katastrofy provázejí lidstvo od nepaměti. Díky této výstavě jsme si mohli představit, jak se s hrůznými následky vypořádali naši dávní předci, a to nejen z faktografického, emočního, ale i z estetického hlediska.